Já jsem vyrazil se sluníčkem, jo, ani ne na Šumavu, ani do Českého lesa, ale vyrazil jsem tady kousek od Klatov na takzvanou Švihovskou pahorkatinu. Je to teda spíš největší kopec té pahorkatiny, Doubrava, myslím, že má 728, tak nějak přes 720 metrů nad mořem. A je zvláštní, že ta Švihovská pahorkatina je logický, že asi bude ležet blízko Švihova. To je fakt, ten je kousek od Klatov, ale je zajímavý, že dle map a dle prostě území jako toho rozsahu spadá až k Rokycanu, Přešticko, Rokycansko. Má to různý pod názvy, jak bych řekl, prostě těch částí, ale celý se to jmenuje Švihovská pahorkatina. Tady Doubrava je nejvyšší kopec. Inverze není moc vidět. Tam vzadu trošku možná bude vidět hřeben Šumavy, Českého lesa navazuje, ale moc to vidět nebude. Sejde se tady pár desítek metrů dolů a už se člověk ponoří do absolutní mlhy na mrazy. Jak říkám, každý den v přírodě je krásný, pro mě teda speciálně, takže já klidně dám i tu mlhu, i tu na mrazu. Stojí to za to. Tady ty lesy jsou celkem dost opuštěný. Byli tu teda dřív vojáci. Teď je tady vysílač nějaký, nebo nějaký turistické stanice na mobily a na další věci, nevím, nejsem v tom zběhlej. Vím, že se z domova, když si vezmu na balkon, tak se na to dívám, na ty světla tady nahoře. Já bych rád natočil tady pohled třeba dolů, protože tam je to kouzelný, ale bohužel je fakt takový mlíko, že tady hned kousek pod tím už není nic vidět. Tam je krásný rozhled na Chudenicko, prostě kouzelný kousek země celkem, blízko civilizace, zase blíž Klatovu než třeba ten Český les nebo Šumava. Ale je fakt, že se sem dřív nesmělo, protože vzadu jsou vidět trošku vrcholky Šumavy, ale je to bída. Nesmělo se sem, protože to byl vojenský prostor. Jako spousta zajímavých, pěkných míst. To vlastně armáda, teďka teda armáda tu není. Jsou tam dole devastovaný nějaký budovy, ale tak je tu zase tady ta civilizační vymaženost. No, dejme tomu, asi bez toho už nemůžeme vyjít, ale kdyby ten kopec byl holej, nebo kdyby tu byla nějaká rozhradna, třeba dřevina, tak by to určitě vypadalo líp. Tady je takový kamen, je to jeden ze středů Evropy zase. Ono jich několik, jestli teda jsem to dobře přeložil. To není asi úplně čistá němčina, ale 1867, víte se. Údajně to je tady původní nedovežený vnikuť. To bych se rozdělil, že by to tu překonalo, jo, přečkalo ty vojenský časy, ale asi možná. Tam dole už se valí mlhy. Já se tam povalím taky. Tohle ten kopec před náma, to je malá Doubrava, ten je o pár metrů nižší. Je to takový dvojvrchol, podobně jako Ostrý, ale v malém vydání. A to úplně vzadu vystupuje podhůří Šumavy. On se dá říct, že tady to už taky
takový podhoří. Ještě zkusím zajít na druhou stranu. Krásný den, den po dušičkách, po řádku zesnulých. Možná bude líp vidět, zkusíme to. No, tak jenom mlíko dole. Tady jsou lesy, úbrava, každý pochopí, že to je podle toho, že tady jsou hlavně duby, ale jo, jsou tady i jiní zástupci a hlavně listnatých stromů různých. No vzadu právě je ten řeben Šumavy a pak navazující český, ale je to škoda, na té kameře to není vidět, ale třeba někdy jindy. I když jindy ne asi, protože když je tady úplná, tak není vidět vůbec nic. Tak já to střihnu a budu pokračovat někdy dále. Tady je vidět typická ukázka inverze. Tady zase typická ukázka civilizace po zbytky, po vojenským nějakým prostě zařízení, který tady asi monitorovali zase na každém kopci, měli nějaký radary nebo něco takového, nevím, nezajímal jsem se o to nikdy nějak moc, zůstalo mi to ten zájem, takže nemůžu posloužit, co to přesně bylo, ale asi bych to typoval na nějaký radary, jako třeba byly na Trchově nebo na Dileni, na ještě na Havranu, prostě na těch kopcích třeba Českýho lesa, tak toto je takový vnitrozemský spíš trošku, protože to je tak rušnou čarou, typuju 30 km od hranice, rušnou čarou. Takže takový podzimní dušičkový les. Ze stromů padají listy a kapé ze stromů. A ta námraza, která tam je krásně vidět, ta inverze. Tady není jsou žádné tak vysoký kopce, aby to bylo třeba jako na Šumavě, že z toho vystoupí najednou vrcholky. To je směr jakoby do vnitrozemí, tam nic vysokého není, jak jsem říkal. Ta Doubrava je vlastně nejvyšší kopec té švihovské pahorkatiny. No a já se zase vydám o kousek dál. Když někdo řekne, že nemá rád podzim třeba, tak já třeba si myslím, že podzim je úžasně takový variabilní a pestrý do barev, do nálad v té krajině, prostě v létě buď prší nebo je krásně, je pořád tak nějak přijatelně teplo, ale tady třeba sejdu pár desítek metrů vejškových, pár set metrů po cestě teda a přijdu na takovýhle místa, kde je najednou námraza, kde prostě jsou takovýhle krásný ukazy, úplně jak nějaký továrny na bižuterii.
bych řekl, nebo na nějakou takovou, na nějakou ozdobu, jako jsou třeba na stromky, nebo tak, je to úžasné prostě. Barvy, tvary, vůně, ani nemluvě, protože tlející listí, já nevím, prostě vnímám to všema smyslama, je to krásný a jak říkám pořád, já každý roční období má přírodě, teda podotýkám na své kouzlo, protože kdo chce, najde si tu svoji parketu a může se v tom vyžívat. Houby už nebudou, na to už je zima. Tady krásná ukázka inverze, vzadu vystupují nějaký kopečky tady okolo. Bělišovský les. O, co tam ještě máme? Běleč. To jsou všechno kopce tady, který patří do té pahorkatiny Šihovský. Je to prostě kouzelný, no. Vzadu takový ponurý na tom kopci. A za chvilku v tom budem tady taky, protože půjdu dolů, sejdu dolů víc a budeme taky v takovém místě, kde bude ponuro. Pořád se toho nějak nemůžu bažit těch pohledů, protože je to prostě dílo okamžiku, že když jsem šel před nějakýma 20 minutama, možná půl hodinou nahoru, tak tady všude bylo tak tam, jak je to vidět dole, prostě nebylo vidět na 50 metrů a během těch 20 minut nebo půl hodiny se to zvedne nebo změní úplně, přelejvá se to. Tady na jihozápadě Čech, jako podle předpovědi, má být takhle někde asi sluníčko i v nížinách, ale tady počítám na těch 600 metrů a dole už bude hnusně. Krásný barvy. Ještě se to vybarví za pár dní. Ticho a klid, občas dárky někde slyšet nějaký vozidlo a teď mobil přem někdo volá. Tady jsou vidět takový ty kouzla toho ty jenovatky na těch pavučinách. Prostě je to jak z nějakého uměleckého díla. Tamhle taky je úplně taková síť. Toho víc tady. Městský člověk, nebo nechci se dotýkat městských lidí, ale člověk, který třeba nemá k té přírodě vztah takovýhle, třeba, že hledá v tom něco víc, než jenom pavučinu orosenou nebo padající listinu, tak si myslím, že se na to rád podívá. Je spousta lidí, kteří časově nedostanou teďka to v tu dobu, tak jim věnuju tady to video a nějaký fotky k tomu. Je pěkný jen tak jít prostě a koukat se okolo sebe na ty typicky podzimní znaky, jako třeba je to padající listí také proti sluníčku, to tam nebude asi moc vidět, je to zajímavý. Každý řekne, no a co by si čekal v listopadu, no jasně, ale
Většinou lidi vnímají to spadané listí jako už na zemi, ale tady vlastně v tom lese je vidět, jak jakoby sněží prostě. Je to jiné ve městě, no. Ve městě jsou sice v parcích taky stromy, nebo takhle lidi spěchají někam, nemají čas se zastavit, podívat se na takové detaily, protože ono to taky spoustu lidí nezajímá. Sluníčko čaruje se stínama, s mlhou. Může se stát, že za pár týdnů bude tady z toho zasněžená krajina třeba. Protože se to může zvrtnout už na to celkem, dá se říct, čas, ne, že bych chvátal na nějakou zimu, protože zima ve městě jako mě nebudí nějaký velký nadšení, protože to je akorát o sajrajtu a o soli a tak dále. Ale rád bych letos už konečně zase vzal sebou běžky a sněžnice. Musel jsem přerušit natáčení a takovou tu náladu, s kterou člověk tak tam podzimní lese má, protože Pražáci a plminou mi to jezdí do lesa autem i přes ty zákazy. Tady právě jsem se vyhýbal nějaký oktávce, která prostě si zahrala až, nevím jestli až nahoru, nevím. Prostě nebylo to určitě podle zezření ten hoch dřevorubec. Ale nechtělo se mu jít tady těch kopců, tak se svaz autem. No, to my to tak máme prostě, mám si takový trošku neukázněný národ, nebo ne trošku dost, ale co s tím neděláme. Tady právě z ty kopce jsou, ta Doubrava je dost strmá a když jsem prvně kamaráda nabudil, když tak řeknu, na cestu do Rumunska, tak trénoval, protože měl chalupu tady pod tím, trénoval do toho největšího stoupání, dal si do baťohu nějaký minerálky, já nevím co všechno. A i když to je sportovec jako dobrý, ale prostě nebyl to turista s baťohem, takže trénoval, zkoušel boty a tak dále. Několika vyšlapama nahoru dolů, protože tady opravdu jsou hodně strmý svahy na to, že to je takhle ve vnitrozemí, tak se tady dá fakt trénovat i na ty Karpaty. Tady jsou dolů srázy, říkám zase na kamera to ukáže, tak jako mě vždycky, když nějaký kritik, což je doma většinou, manželka zkoukne to tak, říkám, prosím tě, to nejsou žádné kopce, je to pravda, že na těch fotkách nebo na té kameře to nevyjde jako v reálu, protože říkám každému, jak můžete vyražte do přírody a zažijte si to na vlastní kůži všechno. Pomalu scházím dolů do toho nevlídního počasí a tady je vidět do krajiny trošku teď najednou polelouký les. Takže tam dole vesnice zase někdy lesa, doufám, ale protože nože už některý moje sledovatele otravujou moje nože, tak zase nějaký jiný video, třeba o sekerách nebo o nějakých jiných sekacích nástrojích, nebo o takovýmhle pěkným dni z lesa, třeba zase z úplně jiný strany, z úplně jiného lesa.
Po letu je hmyz. Prostě listopad, jak má být. Na závěr jen tak pro třeba ty, co se zabývají survivalem, přežíváním, tady zdroj pitné vody. Nebo to, co tam potom strčit, aby se to nachytalo, ale je to bude to, jak to teče dolů na litry, by se to dalo počítat. Z jednoho smrku, protože na něj svítí sluníčko a jde z něj, padá z něj ta jinovatka, co byla tam námraza. A je to zase, protože to je tady krajní strom, jo, ty, co jsou v tom lese dál nebo hloubš, tak ty tak namrzlí nejsou, to vidět. A tady ty na kraji to chytnou první a namrzne to a taky to potom vypadá na deštníky nadle. To už je dneska z lesa fakt úplně všechno.